speciál svobodného vysílače Eurovolby z Ostra 2019. Eurovolby z Ostra 2019. Názory, cíle, argumenty, představy versus reálná politika. Reálná politika. Pro národně orientované kandidátky v evropských volbách tento rok. Sledujte, lajkujte, sdílejte. A hlavně se správně rozhodněte v bloku pro národně orientovaných uskupení, abyste nelitovali. Ve speciálu na svobodném vysílači. Eurovolby z Ostra 2019. Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači. Vítejte při poslechu série pořadů Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači, u kterých vás zdraví Vítek. Pořadí už 9. volby do Evropského parlamentu se budou konat od 23. do 26. května 2019. V Česku se bude volit teprve po 4. Volby se opakují každých 5 let. Česko má zastoupení 21 europoslanců. V našem speciálu u nás na svobodném vysílači projdeme různá odvětví, abychom zjistili, jaké jsou skutečné priority a cíle těchto kandidátů a co reálně chtějí jako europoslanci prosadit a změnit. Můžeme vám také slíbit a zaručit, že je šetřit rozhodně nebudeme. A proto vítejte při poslechu speciálu Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS. A dnes tady u nás přivítáme Adama Bartoše, lídra kandidátky národní demokracie ne Bruselu do Evropského parlamentu. Do Evropského parlamentu to už nepatří ke názvu té strany národní demokracie. Adame, vítej. Dobrý večer, Vítku, dobrý večer posluchači svobodného vysílače. Jaký máte vlastně celý název, kompletní název národní demokracie ne Bruselu, nebo ještě tam něco zatím? Určitě tam bude něco zatím, není tam to ne Bruselu, my jsme teď udělali koalici, takže v tom je to trošku jiné, než když jsme kandidovali před 5 lety. Udělali jsme koalici s rozumnými, takže se jmenujeme Rozumní a národní demokracie a pak tam bude ještě za pomlčkou nějaký dovětek, který bude trochu už tím názvem naznačovat, co bude v našem programu, ale to nechci zatím prozrazovat, protože jak to tak chodí, tak ty strany si to různě vykrádají a podobně, takže to zveřejníme až ve chvíli, kdy budou ty kandidátky zaregistrovány a už to nebude moc nikdo změnit, takže tehdy prozradíme celý ten název. Teď mě napadlo takový docela metaforický příměr, který byste mohli navrhnout a mít takového bruslaře na ledě, který potom se propadne do toho ledu, když tedy bude květen, to už se bruslit nebude, když na stadionech určitě. A tam by mohl být nápis a třeba i s tvojí fotografií nebo z Petra Haniga musíme vybruselit ze Bruselu. No, to je dobrý nápad, ale já ještě musím říct, mně se to docela hodí, že dnes děláme ten rozhovor, protože my jsme včera tu kandidátku podali. Jedna věc je jí podat, druhá věc je ta registrace, ta trvá nějaký čas, než vám oznámí, že to je v pořádku a že je to zaregistrováno. Nicméně včera jsme to podali a byli jsme v podstatě druzí. Těch stran bude kandidovat, já nevím, odhadu tak 30, protože vždy to tak kolem 30 bývá, ale z těch 30 my jsme skutečně jako druzí podali tu kandidátní listinu, čímž chci říci, že to bereme vážně, zodpovědně a že jsme s ničím moc neotálili. To je docela neuvěřitelná situace, to jsem opravdu nečekala, nepředpokládal. Já jsem to taky nečekal, oni nám to včera říkali, že jsme teprve druzí, neřekli, kdo je teda ta první strana, ale chci tím říci, že spousta stran ještě to teprve nějak řeší, ještě třeba ani nezveřejnilo svého lídra a podobně. A my jsme teda tu kandidátku podali. Já jsem někde už to glosoval, že ta kandidátka má 3K, jednak že je kompletní, čili že tam máme všech 28 kandidátů, jednak že je kvalitní, čili že ti kandidáti jsou kvalitní, že tam jsou zajímaví lidé a za třetí, že v úvozovkách kontroverzní, protože určitě některá ta jména budou zajímavá i pro média v tom smyslu, že se budou ta média té pražské kavárny trošku podivovat a prskat a podobně, ale to je určitě dobře. Já si myslím, že to je takový standardní kolorit pražské kavárny, to prskání a poprskávání a popraskávání a mediální poprasky a tak dále, tak toho si asi nemusíme nic dělat. Konečný termín tedy v rámci podávání kandidáta do eurovoleb je vypsaný na 19. března. Uvidíme, zda to ty všechny strany stihnou, když si dávají tedy tak na čas, jak jsi zmínil, což je velmi zajímavé. Chtěl jsem se tě zeptat, kromě tebe jako lídra kandidátky, kdo je druhý, kdo je třetí, máte už v tom tedy jasno, když jste podávali ty kandidátky, můžeme to odpálit, tak to na svobodném vysílání? Určitě můžeme, i když taky jsme se domluvili včera s Petrem Hanigem, že to budeme trošku dávkovat, takže nezveřejníme tu kandidátku celou. Já se dnes chystám, že zveřejním ta první jména a proto je dnes můžu říct, takže už jsem zmínil, že kandidátku povedu já.
A na druhém místě je teda Petr Hanek, jak se očekává, protože je to koalice našich dvou stran, takže on jako bývalý prezidentský kandidát a předseda té koaliční strany je na druhém místě. On si to tak přál, protože chtěl, abych já byl jedničkou podle nějakého takového hesla mládí vpřed. A on je takový ten člověk, který má ty zkušenosti a je moudrý, a takže tam musí být na nějakém vysokém místě a je teda hned za mnou. To znamená, no, že ty jsi se nebral na to prvenství jako kariérista, oportunista a tak dále, tak to nikde nemůže říct. Určitě jsem se tam nedrál, ale zároveň musím říct, že jsem se tomu ani nebránil, protože já si myslím, že k Evropské unii mám co říci, nebo že národní demokracie má k Evropské unii co říci. Ty evropské volby jsou pro nás takové nejpřirozenější, protože my jsme vznikli před evropskými volbami a měli jsme dlouhou dobu to ne Bruselu v názvu a podobně, takže zatímco jsme v těch minulých volbách byli trošku schovaní pod tou značkou rozumní, tak teď jsme naopak chtěli, aby tam národní demokracie byla vidět nějak viditelně, takže proto to tam máme takto v názvu, proto jsem já přistoupil bez nějakého dlouhého rozmyšlení na tu dohodu, že já budu lídrem. A zpátky k té tvé otázce, třetí místo je Pavel Opl, náš bezpečnostní expert. Jeho grafiku a podobně odpálíme v nejbližších dnech. On tam má spoustu zajímavých funkcí, kterými prošel. Je to policejní rada ve výslužbě, pracoval na UOZ, pracoval na policejním prezidiu a podobně, takže je to člověk, který na rozdíl od všech ostatních, kteří o bezpečnosti a migraci jenom mluví, tak je to člověk, který má svoji odbornost a těm věcem rozumí, zabýval se jimi už před lety. Nemyslím migrací jako takovou, kterou dneska zažíváme, i když svým způsobem také, protože i v 90. letech jsme měli problém s migrací z Balkánu, takže i v tomto má své zkušenosti, čili když Pavel Opl něco napíše nebo řekne a vy, kdo ho znáte, tak víte, že je aktivní na Facebooku, tak to jsou věci, které má podložené tou letitou praxí. Takže to je trojka a čtyřku si zatím nechám, protože jsem řekl, že to budeme dávkovat postupně. Ano, samozřejmě, no si necháme z UOZ, respektive z NCOZ, novodobou máme na svobodném vysílači poměrně praktické zkušenosti z nedávné doby v rámci odtajňování a zdržování odposlechů, které jsme tu realizovali v rámci našich rozhovorů o podsvětí mafie a české politice. Nicméně, vrhneme se tady na první otázku, kterou dáváme pro všechny hosty stejnou. Vyber jednu jedinou věc, Adame, co nám přineslo 15 let našeho členství České republiky v Evropské unii pozitivního. Dokázal bys vybrat několik věcí, anebo si vystačíš pouze s jednou? Je, no tak to je trošku chyták, protože když teď řeknu, že nic, tak si všichni řeknou, no to jsem přesně čekal, že tohle řekne, ale já opravdu si teď nevybavuju nic pozitivního. Já, když se řekne Evropská unie, tak si vybavím jenom ty věci špatné, negativní a ty by byly na nějaký dlouhý seznam. Já si myslím, že každý den, kdy se trváváme v Evropské unii, je špatně a čím dříve z ní odejdeme, tím lépe, takže vůbec uvažovat stylem, co dobrého nám přinesla, to je jako otázka z nějakého jiného vesmíru pro mne. Někteří lidé právě si řeknou, to jsme přesně čekali a není tomu nic nového, že Adam Bartoš říká, že nám naše členství v Evropské unii nepřineslo nic dobrého, ale další skupina lidí si také řekne nebo doplní. Pokud nic pozitivního nenachází Adam Bartoš, tak se nabízí celkem pochopitelná otázka, proč do takového spolku vstupovat. Adame, ty jsi ženatý. Ty by si chtěl mít svatbu s někým, o kom už předem víš, že se s ním budeš rozvádět. To je šikovná otázka. Na to se dá odpovědět mnoha různými způsoby a já na to odpovím, ale ještě doplním tu otázku předchozí, protože samozřejmě některé věci se dají považovat za pozitivní, nebo třeba většina lidí je tak vnímá, například to, že můžeme cestovat přes hranice, aniž bychom ukazovali pás a v podstatě nikde nemusíme čekat a projíždíme těmi zeměmi, aniž bychom si všimli, že už jsme v jiné zemi, ale třeba pro mě osobně to žádná výhoda není. Já to nepovažuji za jako nic extra. Já třeba, když jedu z jedné země do druhé, tak já bych jako radši měl ten pocit, že vím, že teď jsem přejel a teď jsem někde jinde a klidně si i počkám, když zároveň budu vědět, že bude naše země v bezpečí, protože ty hranice budou znamenat, že nemůžou přes ně chodit lidé a migranti a já nevím, jací mafiáni sem a tam.
Takže to, co třeba někdo vnímá jako pozitivní, tak pro mě naopak je to věc negativní. Takže určitě někdo jiný by mohl vyjmenovat spoustu z jeho pohledu pozitivních věcí, ale já je takto neberu. No a teď k té otázce, kterou jsi mě položil, proč jdu do svazku, ze kterého chci vystoupit. No, když se takhle ptáš, já bych nemohl v tom případě kandidovat skoro nikam, když se to tak vezme, jo? Protože Senát, já myslím, že Senát, pokud by vůbec měl být zachován, tak se musí změnit nebo nějak překopat, ale to neznamená, že do něj nebudeme kandidovat. Krajské úřady, národní demokracie by kraje úplně zrušila, ale to neznamená, že když budou krajské volby za rok, že do nich nebudeme kandidovat. Poslanecká sněmovna, ta vypadá jako nejzajímavěji samozřejmě, ale také by si někdo mohl říci, že to je jenom žvanírna, že tam jsou lidé, kteří tam v podstatě dělají křoví, protože to tam celé šéfuje jenom skupinka nějakých takových šíbrů ostřílených, kteří to tam drží. Teď zrovna, když jsem četl ty články o SPD, tak, nebo to říkal ten pan Volný, že bylo doporučeno novým poslancům SPD, aby tam rok mlčeli a jenom se dívali. Takže si pak také někdo může říci, co vlastně ten český parlament k čemu je a k čemu slouží, ale to přece neznamená, že do něj nebudeme kandidovat. No a pak je tady ten Evropský parlament, o kterém si myslím, že nejhorší. Teď prezidentské volby si vynechal, tak možná z demokracie by mohl kandidovat na prezidenta. Tak ty jsou dobré, ty beru. Tam já bych byl pro takový prezidentský systém, ještě bych posílil pravomoci prezidenta, takže ty jsou asi nejlepší. Jo, ale Evropský parlament, to je pro mě jako těleso úplně nepochopitelné, jako zase z jiného vesmíru, když řeknu tento příměr. Ale to neznamená, že to místo jako uprázdníme pro ty naše ideové oponenty nebo nepřátele, čili že se stáhneme, nebudeme tam vůbec kandidovat, řekneme, že nás to nezajímá, protože Evropskou unii pohrdáme a necháme do toho Evropského parlamentu, aby za Českou republiku oni rozhodovali lidé typu Štětina nebo Pospíšil nebo paní Šojdrová a podobně. Takže to snad, jako myslím, že každý pochopí, jak to je, že my samozřejmě neoplýváme nějakou láskou k Evropské unii, naopak z ní chceme vystoupit, ale dokud v ní jsme a ono, i kdyby se zavelelo k vystoupení nebo k odchodu, tak vidíme třeba i na příkladu Brexitu, že to trvá třeba 3 roky minimálně, takže i kdyby se zítra velelo k odchodu, tak prostě několik let tam ještě bude muset ten český hlas zaznívat a já mám pocit, že Česká republika, ačkoliv se říká, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží a dalo by se to vstáhnout i na europoslance, tak já nemám pocit, že Česká republika si zaslouží, aby tam seděli lidé, kteří hlasují proti České republice, kteří hlasují proti premiérovi vlastní země, kteří hlasují proti Maďarsku, kteří hlasují proti Vyšehradu, kteří hlasují proti Rusku nebo pro ruské sankce, nebo kteří vymýšlejí takové prostě zhovadilo jako paní Šojdrová, která nevím, co se jí stalo, že se jednou probudila a řekla si, že musí přivést nějaké sirotky a to jsou prostě její aktivity a podobně, takže já bych chtěl, snad každý vlastenec pochopí, že by bylo potřeba, aby v tom Evropském parlamentu mezi těmi 21 českými europoslanci seděli i nějací lidé rozumní, vlastenecky založení, zaměření, kteří ty národní zájmy budou hájit. Ano, tomu rozumím, Abrame. To znamená, že vy chcete přečíslit, jak si europoslanci, kteří hlasují proti českým národním zájmům, právě o ty vlastenecké hlasy. Chceme tam mít své lidi, abychom se nemuseli za naše europoslance stydět. Chceme, aby prostě tam zazníval ten národovecký hlas, který tam zatím není. Ano, ano. Ale není to tak trochu přece jenom pokrytecké. Všechny ty názory chceme rozložit Evropskou unii zevnitř, proto tam vstupujeme. Nebylo by čestnější vůči lidem usilovat rovnou o referendum za vystoupení z Evropské unie, než právě tímto způsobem, protože víš, různé snahy o přeměnu Evropské unie zevnitř formulovalo mnoho uskupení v eurovolbách 2014, ale k žádné přeměně nejenom že nedošlo, ale dochází dokonce k hlubší integraci a nátlaku na přijetí vyhlášek a takzvaných doporučení Evropské komise. Dokdy myslíš, že se bude jaksi žvanit o jakési přeměně Evropské unie zevnitř a kdy už dospějeme k přesvědčení, že ona přeměna není možná, protože víš, aby to nebylo jako jakési alibi, kdy 4 roky brnkáte na Chexitovou strunu a rok před volbami
najednou usilujete o přeměnu Unie zevnitř. Tak dokdy chceš usilovat o přeměnu Unie a kdy zkonstatuješ, že přeměna už prostě není možná, aby vám to volič mohl stále ještě věřit? No přeměna Evropské unie není možná, reforma Evropské unie není možná, to na to nemusím čekat. Na to nemusím čekat, to už vidíme několik let, ale jak jsem říkal před chvílí, ten odchod České republiky z Evropské unie, ten prostě potrvá několik let a do té doby je potřeba, aby tam byli lidé, kteří budou hájit naše zájmy. Já vím, že to zní možná jako nepochopitelně, ale vemte si, posluchači, že to je něco podobného, jako třeba jsme zažili v historii našeho národa Říšský sněm ve Vídni. A byly doby, kdy prostě čeští poslanci si řekli, protože měli takový podobný vztah, jako my máme dneska k Evropské unii a k Evropskému parlamentu, tak si řekli, že tam nebudou chodit, že se toho nebudou účastnit. A pár let to takto vydrželo, ale pak zjistili, že tím pádem tam nic nemohou prosadit, zaznívá tam jejich hlas a podobně, takže zase se potom jako do toho Říšského sněmu vrátili a nějakým způsobem tam pracovali, dokud ta doba nedospěla k tomu, že se Rakousko-Uhersko rozpadlo. Takže já si myslím, že bychom se z tohohle mohli poučit, protože když vlastenci zůstanou doma a řeknou, že k těm evropským volbám vůbec nebudou chodit, protože Evropská unie je špatně, no tak ten Evropský parlament za Českou republiku, ale i za ostatní země obsadí všechny ty levicové nebo středové strany, všichni ti evropští lidovci a evropští socialisté, všichni ti, kteří se snaží o vytvoření nějakého evropského státu, superstátu nebo prostě nějaké světové vlády. A já si myslím, že takto jednoduše bychom jim to neměli nechat provést a měli bychom jim tam dělat potíže, měli bychom jim tam házet písek do soukolí. A já tam chci, a mý kolegové tam chceme být ti, kteří tam budou dělat potíže, kteří tam budou klidně za ty potížisty, protože na rovinu přiznávám, to je další odpověď na tvoji otázku, v Evropském parlamentu se toho příliš udělat nedá. To je prostě jenom protože platforma. Protože Evropský parlament nemá zákonodárnou iniciativu. Je to platforma, kde může člověk jakoby říci nějaký svůj názor, může se tam prezentovat a podobně. Může se tam prezentovat nejenom v místě před těmi ostatními, ale pak samozřejmě skrze média se ten jeho obraz mediální dostane i k voličům v té dané zemi, čili v České republice. Takže byl by to takový odrazový můstek pro nás, abychom mohli být vidět, protože někdo třeba často se posílají takové různá videa z Evropského parlamentu, jak tam mluví třeba Salvini nebo Orbán a tak dále. A čeští vlastenci si to posílají mezi sebou a komentují to a říkají to je borec, ten jim to tam pořádně řekl a podobně. A já si myslím, že bychom si zasloužili jako Češi a Moravané a Slezané, abychom tam měli nějaké své lidi, Čechy, Moravany, Slezany, kteří tam budou takto mluvit, takto tam budou kritizovat Junckera a všechny ty směšné figurky, abychom nemuseli si přeposílat toho Salviniho. Ano, tomu rozumíme, ale ještě řeknu jednu věc ohledně toho odchodu nebo referenda. Samozřejmě, že referendum může vyhlásit jenom vláda. Samozřejmě, že z Evropského parlamentu není možné tuhle změnu udělat. Takže abychom my třeba jako národní demokracie, když budu teď mluvit za naši stranu, abychom toho dosáhli, toho vystoupení, tak to by znamenalo, abychom se dostali do vlády a měli ve vládě tak silnou pozici, že přesvědčíme naše případné koaliční partnery, pokud by to byla koaliční vláda, že je potřeba vyhlásit to referendum, buď, a nebo za druhé, že rovnou rozhodneme, že z Evropské unie odcházíme, tak jako se kdysi rozhodlo, že do ní vstoupíme a zkrátka oznámíme to a začneme vyjednávat přímo. Takže jedině na té vládní úrovni se to dá udělat a já netvrdím, že se to dá udělat z Evropského parlamentu, v tom s tebou souhlasím, ale je potřeba, aby takto zaměřené strany mohly ty své názory říkat a k tomu si myslím, že dobít tu kvótu Evropský parlament, k tomu by to určitě bylo prospěšné. Ano, rozumíme. Ještě před písničkou se tě tedy
ptám, protože v souvislosti s tvou analogií nebo přirovnáním, které si tu nadhodil ohledně říšského sněmu Rakouska-Uherska, tak nepovažuješ třeba vstup do Evropské unie v rámci vaší kandidatury za totéž? Jako bys prohlásil v roce, dejme tomu 1940, že se pokusíme reformovat protektorát Čechy a Morava a více získat nezávislost na Hitlerově Berlínu. A když se nám to nepovede, no tak teprve potom budeme usilovat o vystoupení ze Třetí říše. Obojí je přitom nesmysl, protože víme, že kdo chce reformovat Evropskou unii, i nacistický protektorát, i Rakousko-Uhersko, tak je naprostý blázen. Nemáte taky, nebo nemáš taky takový pocit, že i kdybychom směřovali tedy k vystoupení z Evropské unie, nikoli tedy k přeměně Evropské unie jaksi zevnitř, tak oboje tyto systémy v podstatě v rámci Europarlamentu, i když jsme si řekli, že poslanec Europarlamentu nemá žádnou zákonodárnou iniciativu, to znamená, že může jenom žvanit, líbivě řečnit, lidi zatleskají, jim se to líbí, ale v podstatě nic změnit nemůže. No, já zase zopakuju to, co jsem říkal. Já si nemyslím, že Evropská unie se dá zreformovat. Já tam s kolegy nejdu, abychom se tam pokoušeli reformovat. To já říkám, že to možné není. A dokonce řeknu, že jsme snad jediný politický subjekt u nás, který tvrdí, že Evropskou unii reformovat nelze a proto požadujeme rovnou z ní vystoupit. Takže není to tak, že bych byl naivní a šel něco do Evropského parlamentu zkusit, jestli to třeba na poslední chvíli ještě nějak s tou reformou nevyjde. Já prostě říkám, že reforma možná není, v tom se třeba lišíme od SPD, která taky kdysi říkala, že je potřeba z Evropské unie vystoupit a nakonec se nám říká, že je potřeba ji reformovat. A tady ten postoj my tvrdě kritizujeme, mně se nelíbí a já jsem proto za národní demokracii i za tento volební subjekt, který povedu, jsem proto, aby Česká republika vystoupila. Proto jsem na začátku říkal, že každý další den, co tam v ní setrváváme, je špatně a čím dříve z ní odejdeme, tím lépe. Adam Bartoš, lídr kandidátky koalice Rozumní národní demokracie do Evropského parlamentu, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači v pořadu Eurovolby z Ostra 2019, ze kterých vás zdraví Vítek. Po písničce jedeme dál, hezký večer. Adam Bartoš, lídr kandidátky koalice Rozumní a národní demokracie do Evropského parlamentu, volby, které se konají 24. a 25. května tohoto roku, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači v pořadu Eurovolby z Ostra 2019. Adame, jaké je vaše hlavní moto vaší eurokampaně, se kterým chcete oslovit co nejvíce lidí, aby se s vámi ztotožnili, aby když se řekne Adam Bartoš, aby si něco vybavili, aby si byl čitelným? Tak, no, jakkoliv jsem říkal, že jsme druhá strana, která podala kandidátku, tak přece jenom tyhle věci, jako nějaký volební slogan a podobně, to jsou věci, které budeme ještě pilovat. My se scházíme zítra jako předsednictvo národní demokracie, odsouhlasíme si ten volební program, pak se sejdeme s Petrem Hanigem, odsouhlasíme si to i s Petrem Hanigem, aby obě dvě strany s tím byly srozuměny a budeme hledat i nějaké slogany, kterými budeme ten náš volební program prezentovat. Takže je to trošičku předčasná otázka, protože úplnou přesnou formulaci nějakých hesel nemám a i kdybych ji měl, tak ji takto neprozradím, protože já jsem to už říkal, víme, jak se ty nápady kradou, to není, že bych říkal nějakou frázi, my jsme to zažili už před 5 lety, že jsme třeba i si změnili název a pak koukáme, že jedna konkurenční strana si ho změnila velice podobně jako my, proto jsme letos se rozhodli, že to nebudeme takhle dopředu říkat a proto já některé věci neřeknu. Ale řeknu samozřejmě, abych odpověděl, tak řeknu takový jakoby leitmotiv toho, té kampaně, nebo jak to já vidím, když nad tím přemýšlím. A je to v podstatě něco, co jsem tady už říkal. Nemá smysl tady předstírat, že z Evropského parlamentu se toho dá mnoho jakoby zařídit pro Českou republiku v tom smyslu, že bychom něco konkrétního voličům mohli jakoby přinést nebo slíbit nebo zařídit. Takže nemá smysl tady něco jakoby slibovat, ale co slíbit můžu a co bych chtěl neustále zdůrazňovat je to, co jsem tady před chvílí řekl, že naši europoslanci nikdy nebudou hlasovat proti zájmům České republiky a nikdy nebudou hlasovat proti zájmům našich spojenců. A teď, když řeknu spojenců, tak tím nemyslím nějaké transatlantické spojence, protože ty považuji za spíše nějaké agresory nebo protektory, ale naši přirození spojenci, a to jsou země Visegrádu, to jsou země, které v otázkách migrace hlasují společně s Českou republikou, máme na to podobné názory, čili Maďarsko, Slovensko, Polsko a podobně. Naším přirozeným spojencem je také Rusko, vůbec slovanstvo jako takové.
A proti těmto zemím by nikdy neměl český europoslanec zvednout ruku. A není to nějaká fráze, když to říkám, protože my vidíme dnes a denně, že se to děje, že čeští europoslanci, a je to ostudné, že hlasují proti České republice. Ono samozřejmě třeba novináři nebo takoví ti politologové z těch neziskovek a podobně, oni samozřejmě říkají, že europoslanec tam vlastně není za tu svoji zemi, ale že je to vlastně poslanec Evropského parlamentu, takže je jakoby normální, když hlasuje pro nějaký návrh, který jde proti té jeho zemi. Ale já si myslím, že je to naprosto zvrácené a já chci, aby to bylo tak, jak to každý přirozeně chápe, že když je tam poslanec za Českou republiku, tak nikdy proti České republice nepůjde. A to ani dokonce, když se třeba mu nemusí líbit vláda nebo se mu nemusí líbit premiér, ale je podle mě skandální, aby europoslanci hlasovali proti premiérovi, čímž narážím na to, co se stalo před pár měsíci, nebo aby třeba hlasovali proti Maďarsku, když se zrovna premiér zase České republiky schází ten den s maďarským premiérem a čeští europoslanci hlasují proti Maďarsku, nebo když hlasují pro ruské sankce a podobně. Takže těch případů je tam celá řada a já slibuju na svůj čest a dávám ruku do ohně za všechny ti, co jsou na té kandidáce a kteří mají případně možnost se do toho Evropského parlamentu dostat, když budou mít tu voličskou podporu, že nikdo z těch našich lidí se nebude chovat takto zrádcovsky, ale naopak bude svoji zemi dobře reprezentovat a bude dělat dobré jméno v Evropském parlamentu. Když Adam Bartoš prohlásí, že slibuje na svou čest, tak mohu doložit ze svých osobních zkušeností, aniž bych ti chtěl nějakým způsobem lichotit anebo nabádat naše posluchače k volbě právě národní demokracie, tak je to skutečně pravda na rozdíl od 99 politiků, kteří se etablují na naší politické scéně, takže on to myslí skutečně ze svého srdce a z jakýchsi nejhlubších, nejniternějších pocitů, když tohle to Adam Bartoš prohlásí. Ale pokud bychom měli uvažovat, protože ty jsi tu zmínil i naše spojence, kterým není právě zmíněna transatlantická vazba a tak podobně, ale pokud bychom měli uvažovat o vystoupení z Evropské unie, s jakými zeměmi bychom měli budovat spojenectví ekonomické a řekněme hospodářské vazby, aby ten přechod a roky poté byly co nejhladší, aby se určitý krátkodobý propad životní úrovně obyvatel České republiky neodrazil ve snížení kupní síly Čechů, protože tohle bývá tradičním strašákem pro unijních stran, eurohujerských stran. A nebo skupin pro evropsky naladěných, měli bychom se stát členy například Evropského sdružení volného obchodu například, anebo hledat spojence i třeba v některých asijských zemích? Určitě těch možností je celá řada. To, co jsi říkal, to je jedno z řešení. A já bych prostě se neomezoval jenom na to. Já jsem přesvědčen o tom, že Česká republika by měla obchodovat se všemi zeměmi, kde to pro ní bude výhodné. Čili i kdyby odešla z Evropské unie, tak nadále může obchodovat s Evropskou unií. Bude to samozřejmě těžší nebo složitější, než je tomu dnes, ale neznamená to, že odchodem z Evropské unie zpřetrháváme všechny svazky s Evropskou unií ve smyslu ekonomických svazků. A pak samozřejmě by měla Česká republika obchodovat s Východem, měla by obchodovat s BRICSem, měla by prostě obchodovat s celým světem. Já nevidím v tom žádný problém, že odchod České republiky z Evropské unie by nějak její obchodní možnosti snížil nebo omezil. Samozřejmě, že vidíme teď na příkladu toho Brexitu, že v sobě ten odchod skrývá i nějaké těžkosti nebo obavy, že samozřejmě, ať už oprávněné obavy nebo takové obavy, které ti politici, kteří si Brexit nepřejí, schválně rozmíchávají a skrze média tak nějak jakoby přelévají olej do ohně, aby vystrašili ty lidi, aby třeba v nějakém případném druhém referendu už hlasovali jinak a byli pro setrvání Velké Británie v Evropské unii. Takže já tomu rozumím, že se to teď mediálně trošičku obrací proti nám, protože víc slyšíme o tom, co to všechno přinese za těžkosti, takže i ti Britové třeba dnes už na to mají trochu jiný názor, když se podíváme na ty prognózy, ale samozřejmě všechno záleží na tom, co se vyjedná. Takže já chci říci, že když bychom odcházeli z Evropské unie, tak budeme o tom uvažovat tak, aby ten odchod byl co nejméně bolestivý, aby byl co nejvíc pro nás výhodný. Zkrátka to, co jsme si nevyjednali, když jsme do Evropské unie vstupovali, to si určitě pamatujete, že Poláci si vyjednali mnohem, mnohem lepší pozici než my, tak to se všechno dá zase vyjednat, když se bude z té Evropské unie
odcházet, aby to nebolelo, aby tím nebyl normální člověk nějak poškozen. Ano, ano, Poláci jsou pověstní tím, že si vyjednali řadu výjimek, jsou v tom vyloženě experty. Ale abychom to odlišili, jak jsem poukázal na začátku, vytváří se tu černé scénáře bezedných propastí, zajících prázdnotou, beznadějí a zoufalstvím po odchodu České republiky z Evropské unie. Ale pořád jsme i v schengenském prostoru. Ten je sice od Amsterdamské smlouvy součástí práva Evropské unie, ale není exkluzivním klubem určeným jenom pro členské státy Evropské unie. Postupně do něj vstoupily Island, Norsko, Švýcarsko, Lichtenštejnsko a tak dále, které stojí mimo struktury Evropské unie. Tak jak obtížné by podle tebe bylo pro transitní zemi v srdci Evropy, jakou je právě třeba Česká republika, setrvat v Schengenu i po vystoupení z Evropské unie? Pokrýváte i třeba tuto kapitolu? Tak my určitě nechceme setrvávat v Schengenu, protože Schengen považujeme za jeden z těch negativních projevů nebo nástrojů Evropské unie. Je to věc, která ohrožuje bezpečnost České republiky, protože nemůžeme kontrolovat vlastní hranice. Takže i z toho důvodu si přejeme, aby Česká republika v Evropské unii nebyla. Takže já nejsem přítel Schengenu a jak jsem říkal před nějakými minutami, já klidně si postojím na hranicích a klidně budu ukazovat celníkům pas, jen když budu mít jistotu, že se do naší země nedostane nikdo, kdo tady nemá co pohledávat. Takže Schengen bych neřešil, ale ještě jsem chtěl něco doplnit k té předchozí otázce. Jenom jsem chtěl tak jakoby ubezpečit, uklidnit voliče, protože možná to tady není na svobodném vysílači zapotřebí, protože nás poslouchají vesměs vlastenci, kteří Evropskou unii nemají rádi a kteří si odchod z ní přejí. Ale kdyby to třeba poslouchal náhodou někdo, kdo zas o tom není až tak moc přesvědčen a kdo se třeba víc obává, že by to mělo nějaký negativní dopad na jeho životní podmínky, tak já chci takové lidi ubezpečit, že zaprvé ono to nepůjde tak rychle, takže se určitě nestane to, že by zítra začala Česká republika vystupovat a že by lidé přišli, já nevím, o nějaké kšefty nebo nějaké hypotéky nebo já nevím, co všechno se teď vytahuje na světlo, že to bude problematické, ale znovu, jak jsem řekl, ty věci se budou vyjednávat a vyjednají se takové podmínky, aby to Českou republiku nebolelo. A ono samozřejmě trošičku složitější to v těch prvních letech po odchodu bude, ale když se na to dobře připravíme, tak pak z toho budeme už jenom čerpat ty pozitivní výhody z toho nečlenství, protože já jsem přesvědčen o tom, že Česká republika mimo klub EU na tom vždycky bude lépe a jsem přesvědčen o tom, že to není nějaké fantazírování, protože, a teď se prosím zamysleme nad tím, my jsme v té Evropské unii předtím také nebyli a také jsme žili a také jsme si žili dobře. Já jsem přesvědčen o tom, že jsme na tom byli mnohem lépe, že jsme na tom byli lépe ekonomicky a že jsme na tom byli lépe i po všech ostatních stránkách, že jsme měli více svobody, že nám zkrátka bylo v tom životě veseleji a už jsme to jednou zažili, už jsme bez té Evropské unie existovali, takže samozřejmě vím, že když se navázaly nějaké vztahy a smlouvy a podobně, tak že odejít z toho bude trošku oříšek, ale není to nereálné, je to něco, co se dá udělat. Já bych dokonce, protože často dostáváme takovou otázku, jak se to dá udělat, není to jenom nějaká chiméra. O tom, že se z Evropské unie dá vystoupit, o tom byly napsány i knihy. Dokonce u nás ta kniha vyšla, já nevím, před 5, 6, 7 lety, kde je to všechno popsáno, čili není to něco, co bychom teprve zkoušeli nebo podobně. To jsou prostě věci, které se dají udělat. A já říkám, opakovaně říkám, udělat se dá všechno. Jde jenom o tu politickou vůli, aby ta politická vůle k tomu byla. A k některým věcem tady politická vůle nebyla celou dobu a je potřeba, aby přišla jiná garnitura, která bude tu politickou vůli mít a která bude mít i tu odvahu. Když bych navázal logicky na tvá tvrzení ohledně našeho vystoupení z Evropské unie a na roky předtím, tak když se podíváme na rok před naším vstupem do Evropské unie, a to rok 2003, tak obchodní bilance mezi Českou republikou a státy Evropské unie byly jsme 60 miliard korun v přebytku. Za rok 2002 to bylo více než 70 miliard korun přebytku. Růst reálných mest po odpočtu inflace v roce 2003 byl 6,6%. Tempo hospodářského růstu v roce 2003 rostlo třikrát rychleji než v okolních státech. Inflace za rok 2003 byla 0,3%. Dále údaje o maloobchodních tržbách například, tak ty
v roce 2003 vzrostly oproti roku 2002 o 7%. Měli jsme tedy skvělou ekonomickou kondici před Evropskou unií, takže v podstatě můžeme si klást otázku, čím je pro nás Evropská unie výhodná i dnes, pakliže porovnáme ekonomické podmínky před naším vstupem i po našem vstupu. No, to jsem moc rád, že to říkáš, Vítku, protože já mám špatnou paměť a tady ta čísla si nepamatuju, nikdy si je pamatovat asi nebudu, to bych musel chodit s nějakým papírem, takže jsem rád, že jsi mě doplnil, ale to se zase dostáváme na začátek, kdy se mě ptali, jestli je na ní něco dobrého a já si nemohu vzpomenout a v podstatě se asi na tom shodneme, že tam toho pozitivního moc není. A nejde jenom o tu ekonomiku jako takovou, ale v podstatě všechno, cokoliv, co vám připadá, že v naší zemi špatně a že by se mělo změnit a víme třeba, jak bychom to mohli změnit, tak v podstatě všechno, každou tu snahu o změnu Evropská unie blokuje nebo bude blokovat nebo by blokovala. Vidíme to na příkladu Polska, kde si prostě usmysleli, že udělají nějakou reformu v justici a hnedle zase ozval pokřik z Evropské unie a hnedle jim hrozili, že jim odeberou hlasovací práva a hrozilo se nějakými sankcemi. Viděli jsme to v Maďarsku, kdy Maďarsko se snaží o nějaké, řekněme, národní obrození, o to, aby ten národ přežil v té dnešní globalizované době, což znamená spoustu procesů, které se tam musí na té domácí politické scéně odehrát, aby zkrátka ten politický establishment držel tu zemi pevně v rukou a provedli všemi těmi úskalími, ale zase, jakmile oni začnou dělat různé reformy, tak se ozve z Evropské unie pokřik, výhrušky, chtějí je vylučovat a podobně, když oni je samozřejmě vyloučit nechtějí, oni tím jenom vyhrožují, kdyby chtěli vystoupit, tak jim v tom budou zase bránit a podobně. Čili cokoliv bychom my potřebovali udělat v České republice, kdybychom třeba chtěli, aby tady byla nějaká národní vláda a ta začala jeden problém po druhém řešit, tak vždy narazíme na to, že Evropská unie nám bude házet klacky pod nohy. A abychom si ten pořádek doma mohli udělat a aby nám někdo ty klacky pod nohy neházel, tak je potřeba z té Evropské unie odejít, protože bez toho se nehneme z místa. I kdyby národní demokracie nakrásně se dostala do vlády a začala dělat jednu reformu za druhou pro blaho této země, tak se dostaneme do křížku s Evropskou unii. A proto my musíme být nezávislí, musíme být svobodní. A musíme být, a tady se dostávám k tomu tvému příměru, musíme být rozvedení s tou Evropskou unií. Takže je to trošku paradox, že já tam kandiduju a ve skutečnosti si přeju, abychom o tam tuť odešli, ale snad jsem to tady v těch několika minutách vysvětlil, co nás k tomu vede. Ještě doplním, teda pokud někomu to mé vyjádření nestačilo, tak my samozřejmě, protože tuhle otázku opakovaně dostáváme a je mi jasné, že to je takový trošku jakoby chyták, proč tam vlastně jdete, když tou Evropskou unii pohrdáte, tak my jsme k této otázce přijali takový text, který jsme na naší výroční konferenci v Nymburce v polovině ledna přijali jako takzvanou Nymburskou deklaraci. My se tím trošku odkazujeme na Nymburskou deklaraci z roku 1894, kde se v Nymburce sešli mladočeši a měli tam nějakou takovouhle rezoluci, jinou samozřejmě, neřešili jiné věci, nebyly to věci zas až tak podstatné, ale tím, že jsme se sešli v Nymburce, tak jsme chtěli na to navázat a tak jsme udělali Nymburskou deklaraci číslo 2 a tu jsme zaměřili právě k tomu tématu evropských voleb a našeho postoje jako národní demokracie k evropským volbám a tam vysvětlujeme, o co nám vlastně jde, takže je to text, který najdete na našich stránkách. Najdete ho i v našem programu, protože v programu se k tomu odkazujeme, takže koho by to víc zajímalo, tak si to může takhle přečíst. Tak a ještě poslední otázka, Adame, před písničkou, když vstoupíme potom do posledního našeho vstupu rozhovoru, který vedeme u nás na Svobodném vysílači v rámci pořadu Eurovolby z Ostra 2019. Jak bys reagoval na námitku, že jste jednoúčelovou stranou a jediná koncepce, kterou srozumitelně formulujete, je vypsání referenda o Evropské unii, ale konstruktivní státotvorná strana nebo hnutí by měla obsáhnout mnohem větší škálu témat, které občany trápí a které každodenně řeší. Samozřejmě vystoupení z Evropské unie je jaksi stmelující prvek, který protkává všechny ostatní kapitoly, to je jakýsi leitmotiv, jak jsi zmínil. Ale nemůžeme přece veškerá opatření svádět na Evropskou unii. Nehledáte falešného viníka, než složitě hledat chyby u nás v České republice v rámci i našich politiků, kteří umožňují část například dotací Evropské unie rozkrádat viz ROP, Severozápad, ROP, Jihozápad a tak dále. Tak je prostě jednoduché všechno házet
myslet na Evropskou unii? No, takhle. Jak národní demokracie, tak rozumné, nemůže nikdo obvinovat z toho, že bychom neměli komplexní program. Vždycky do každých voleb, do kterých jsme šli, tak jsme měli ten program komplexní ve smyslu, že jsme pamatovali na každou sféru lidské činnosti a společenského života, čili měli jsme vždy nějaké takové desatero. Ona je otázka spíš, jakým způsobem se ten komplexní program vztahuje na národní politiku a jak na politiku Evropské unie, co je možné změnit z pozice nebo lavice europoslance. Ale jako právě takhle, já asi nejsem takový populista, protože populista by sliboval všechno možné a i v těch volbách do Evropského parlamentu by mluvil o tématech, které s tím Evropským parlamentem nějak nesouvisí a které nemůže odtamtud změnit. Já to nechci dělat. Já chci opravdu tu kampaně do evropských voleb zaměřit na to téma Bruselu jako takového a všechnu sílu a všechny argumenty napřít tímhle směrem a v podstatě vyvolat takovou nějakou vlnu, takové nějaké emoce, aby se lidi jako rozhodli, jestli teda jim ta Evropská unie za to stojí nebo ne, a aby si v podstatě udělali takovéto referendum znova po letech, protože mnozí vstupovali do Evropské unie s nějakými jinými představami, mnozí volili pro a jsou teď zklamáni, takže ať jsou ty evropské volby referendem o Evropské unii a nechci, přiznávám se, nechci řešit nějaké záležitosti jakoby domácí politiky, protože to s tím nesouvisí, to si musíme pak vyřešit zase jindy. Ale samozřejmě budeme říkat některé věci, které mají přesah do života běžných lidí, co to třeba bude znamenat pro důchody, když bychom přijali euro a podobně, ale skutečně to chci udržet v těch intencích, jak jsem tady naznačoval. Adam Bartoš, lídr kandidátky koalice Rozumní a národní demokracie v kandidátce do Evropského parlamentu v rámci pořadu Eurovolby z Ostra 2019 na Svobodném vysílači, je naším hostem. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, písnička je na cestě, rozeznívá se a potom budeme pokračovat v posledním vstupu našeho rozhovoru. Zůstaňte s námi, hezký večer. Adam Bartoš, lídr kandidátky koalice Rozumní a národní demokracie na Svobodném vysílači, je hostem u nás v rámci pořadu Eurovolby z Ostra 2019, ze kterých vás zdraví Vítek. A my vstupujeme do posledního vstupu našeho pořadu. A Adama, já se tě zeptám na otázku. Na začátku května 2018 nikým nevolená Evropská komise oznámila, že se pustí do boje s takzvanými dezinformacemi na úrovni nově vybudované evropské sítě ověřovatelů informací, která bude do značné míry vycházet z projektu International Fact Checking Network. Takzvaný boj proti dezinformacím, rozumíme boj proti nezávislým a svobodným médiím, bude mít nyní v gesci samotná nikým nevolená Evropská komise. Myslíš, že je to správné, že to neposiluje animozitu, hostilitu nebo nepřátelský postoj Čechů k evropským institucím? A pokud ano, což samozřejmě odpovíš kladně, to je mi jasné, tak jakým způsobem lze tyto aktivity z pozice europoslanců změnit, než jenom filtrovat v podstatě to, co přichází z Evropské komise, která vlastně přijímá tu výkonnou nebo exekutivní moc v rámci Evropské unie? Tak to, co říkáš, to je samozřejmě neštěstí a takových věcí se tam probírají stovky, prostě denodenně tam nějaké takovéhle směrnice nebo různé šílené nápady vznikají a jsou pak implementovány do našeho zákonodárství. Takže jakkoliv jsem říkal, že se odtamtud nedá nic změnit, tak co se změnit dá, tak je to, že když tam bude dostatečný počet podobně zaměřených europoslanců, čili těch vlastenecky národovecky smýšlejících z mnoha různých zemí, pokud oni vytvoří nějakou velkou většinu, která tam bude schopná něco prohlasovat, tak by i z toho Evropského parlamentu mohly přicházet nějaké směrnice, které budou mít konečně hlavu a patu a které budou některé věci zase vracet do toho správného stavu a podobně, budou trochu vyvažovat ty nesmysly, které odtamtud přicházejí dnes. Když se mě ptal, co bych tam chtěl změnit, nebo kdyby se mě někdo zeptal, co bych tam chtěl změnit, tak jestli může paní Šojdrová vymýšlet různé takové iniciativy a aktivity a potom zaštítěna tady tou svojí europoslaneckou funkcí proto jakoby získávat nějaké další politiky na domácí úrovni, tak já bych, pokud bych byl europoslancem, přicházel také s různými
nápady a s různými iniciativami, které by byly diametrálně odlišné a které by se paní Šojdrové a lidem, jako je ona, zase nelíbily. Takže tehdy by snad konečně se dalo říci, že z Bruselu může přijít něco dobrého. Notabene, kdyby se mně podařilo získat podporu nějakých dalších poslanců, evropských poslanců z dalších zemí. Takže tak to jedině si umím představit, že se tam dá něco dobrého udělat, ale jinak s tebou souhlasím, že všechno, co se tam děje dnes, tak je špatně a nemá ani smysl se bavit o tom, jestli je to špatně hodně nebo málo, je to prostě špatně už z principu a to se týká jak té iniciativy, kterou si teď zmínil, tak všech dalších. Zeptám se ještě na další informaci nebo respektive záležitost, zprávu. Mnozí kritizují Lisabonskou smlouvu, která diametrálně změnila naše hlasovací práva v Evropské unii, kdy se hlasuje poměrným systémem a v podstatě ve všech velkých a důležitých věcech býváme přehlasovávaní i v rámci iniciativy V4, která je ne vždy jednotnou, s poukazem na proamerický příklon polských elit například, anebo pro integrační snahy Roberta Fica a později Petra Pellegriniho v rámci Slovenska. Ale když se tě zeptám, Lisabonská smlouva ale vtahuje národní parlamenty více do evropského legislativního procesu a český parlament to nevyužívá. Parlamenty mají totiž právo podat nebo dát takzvanou yellow card, čili žlutou kartu, bez které se nikdy ta příslušná agenda nespustí. V našem případě to Senát zkusil, tuším, jaksi dvakrát, možná několikrát více, teď přesně si nespomínám, a poslanecká sněmovna to nevyužila vůbec. Jak bys chtěl přinutit, nebo to je špatné slovo, motivovat český parlament, aby více hájil české národní zájmy a neházel to pouze alibisticky na naše europoslance? No, to se asi nedá udělat jinak, než že ten parlament musí být jiný, musí být vyměněn, musí tam být jiní lidé. Jo, takže jakmile bude jiná sestava Evropského parlamentu, tak pak samozřejmě se dají používat takovéhle různé nástroje, triky, fígle a podobně, věci, o kterých třeba nikdo neví. Přiznám se, že i tohle je pro mě novinka, o žluté kartě jsem neslyšel, takže děkuju za to. Ale obávám se, že jinak než změnou toho našeho parlamentu, čili jiným obsazením těch jeho členů, to nepůjde. Ale co se týče Lisabonské smlouvy, tak dovol mi ještě takovou jednu věc, kterou bych chtěl zdůraznit. Já jsem před chvílí říkal, že mnozí třeba před lety, když se do Evropské unie vstupovalo, tak hlasovali pro, protože měli pocit, že to je jakoby dobře, že nás tam čeká nějaká světlá budoucnost a v zásadě si neuměli představit, že by se to tak brzo dokázalo zvrtnout a obrátit proti nám. Ale já musím za sebe říci a chci to zdůraznit, že já jsem hlasoval proti vstupu do Evropské unie, takže já mám v tomto ohledu klidné a čisté svědomí. Nikdo mě nemůže říkat, že jsem nějak jako otočil a podobně. Já jsem byl proti Evropské unii od samého začátku, ale samozřejmě chápu a dovedu pochopit, že mnozí lidé tomu třeba tehdy nevěnovali pozornost a nebo měli naději, že to tam bude lepší a teď jsou zklamaní a já se na ně jakoby nezlobím. Já jenom bych chtěl, aby jsme si uvědomili, že ty evropské volby jsou příležitostí, jak se k tomu vyjádřit. A jenom bych chtěl poprosit všechny, kteří jsou vlastenecky zaměření a kteří nemají Evropskou unii rádi, aby neudělali tu chybu, že k těm volbám nepůjdou, protože tím svůj postoj k ní příliš nevyjádří, tím jenom upřednostní to místo těm našim nepřátelům. Takže ať už jste hlasovali v referendu o vstupu České republiky do Evropské unie jakkoliv, tak přijďte prosím k těmto volbám, protože je potřeba, aby jsme hromadně řekli, co si o Evropské unii myslíme. Je nešťastné, když chodí k evropským volbám jenom nějakých 18%, protože i v tomto nízkém, i při takto nízké účasti je pak těžké tam cokoliv dobrého prosadit, protože řekněme, že druhý tábor, ti naši ideoví oponenti jsou v tomto ohledu disciplinovanější a ta nízká volební účast jim stačí na to, aby tam uspěli a aby tam dosadili své proevropsky smýšlející kandidáty. Takže nedělejme jim to tak jednoduché a pojďte i vy, kteří třeba k evropským volbám běžně nechodíte nebo jste otráveni z toho, co se v politice děje, a pojďme ten náš postoj k Evropské unii vyjádřit volbou nějaké protievropsky zaměřené strany. Těch bude mnoho, ale já chci tady slíbit, že náš volební subjekt rozumní a národní demokracie je v tomto ohledu výjimečný, protože, jak jsem řekl už několikrát, my nechceme Evropskou unii reformovat, respektive nevěříme v to, že by nějaká reforma byla možná, ale říkáme, že Evropská unie je špatně sama od sebe a je potřeba z ní vystoupit. V tomto si myslím, že se odlišujeme i třeba od SPD, která dnes je jakoby na vrcholu
a jede v úvozovkách, i když teď vidíme, že se pomalu začíná nějak klížet. Takže jestli někdo byl zklamán SPD, která něco říkala před volbami a jiný postoj zaujímá po volbách, tak já slibuju, že my jsme alternativa, která své voliče nezradí. Abychom se nedostávali do nezávidíhodné situace, kdy budeme posuzovat a vymezovat se jedna alternativa vůči jiné alternativě a potom se předhánit, kdo je lepší a nebo kdo je horší alternativou. Zkusme to soustředit opravdu na, řekněme, depersonalizovaně v rámci určitých i stran a nevymezovat se vůči nikomu, protože nikdo by tě potom mohl nařknout, jakým způsobem drolíš alternativu, když se vymezuješ vůči jedné straně. A ta ofenzivní retorika nebo nějakým způsobem vymezující se retorika přece jenom ke sjednocení alternativní scény nepřispívá. Já si nemyslím, že by to bylo špatně, co jsem tady naznačoval, protože to k politice patří. Zkrátka v politice a politické strany se přetahují o voliče a to tím spíše, když mají třeba ty voliče stejné, jo, stejně uvažující nebo podobně zaměřené. Zkrátka my jsme před 2 lety, když jsme kandidovali do poslanecké sněmovny, tak podle jistého nezávislého průzkumu jsme se přetahovali s SPD o stejný typ voliče a měli jsme dlouho velké šance, až nakonec SPD takovým tím falešným argumentem, že volte nás, jinak váš hlas propadne, tak se podařilo všechny ty voliče v podstatě vyluxovat a dostali se do sněmovny, ale zakrátko se ukázalo, že některé ty věci, které říkali, nemysleli vážně. A po těch 2-3 letech ten počet lidí, kteří jsou zklamaní z SPD, je tak velký, že si myslím, že má smysl, abych v tuto chvíli řekl, vy zklamaní voliči SPD, kteří máte pocit, že jste naletěli a teď uvažujete, že byste třeba k volbám vůbec nešli, nebo máte obavu, že když budete volit další alternativní stranu, tu, která byla za SPD druhá na pásku, což byli rozumní, tak že máte obavy, že dopadnete stejně, protože se po pár měsících vybarvíme a zase vás zklameme. Ne, je to něco, co jsem tady zase říkal. Já vám dávám svoje čestné slovo, že vás ničím špatným nepřekvapím. Já nemůžu slibovat do Evropského parlamentu nějaké ohromné věci, takže nečekejte ode mě nějaké velké překvapení ve smyslu, že přijdu s něčím bombastickým. Ono, když říkáme, že vystoupit z Evropské unie, tak ono se to nedá už jakoby ničím trumfnout. Ale stejně tak nečekejte ode mě ani žádné negativní překvapení, že bych nějakým způsobem za rok na vás udělal dlouhý nos. Já prostě jsem tady 5 let o něco se pokoušel na české politické scéně. Mám tady dost práce, mám tady rozdělené nějaké úkoly. Něco jsem si tady prožil, mám nějaké zkušenosti po těch 5 letech a mám za sebou nějaký příběh a toto vše vám nabízím a věřím, že si tím můžu získat vaši důvěru a nesklamu vás. Ty kandiduješ do Europarlamentu, respektive Národní demokracie spolu s Rozumnými kandiduje do Europarlamentu z pozice tedy přípravy k vystoupení České republiky z Evropské unie a kormidlování a znesnadňování těch neomarxistických tendencí, které prostupují napříč v podstatě většinou Europarlamentu, tak nějakým způsobem znesnadňovat tyto tendence. Ale jak by si se vypořádal s uštěpačnou otázkou, kterou ti mohou třeba někteří voliči položit, nejde ti náhodou o peníze v rámci Europarlamentu? To rozhodně ne. Já nejsem člověk, který by byl nějak na peníze, já jsem naopak po těch 5 letech, co jsem tady zmiňoval, protože 5 let dělám politiku, před 5 lety jsme založili naši stranu a poprvé kandidovali do Evropského parlamentu, tak já jsem naopak jenom o peníze přicházel, neustále nějaké problémy, těžkosti, soudy. No samozřejmě někdo by si mohl říct, že teď jde mě o to, abych se nějak zahojil, ale já tím naopak chci říct, že já uvažuji úplně jinak. Prostě pro mě peníze nejsou nějaká důležitá věc v životě. Já co si v životě nějak přeju, aby po mně zůstalo tak, abych se za sebe nemusel stydět a aby třeba moje děti se za mě nemuseli stydět a abych nějak lidi k něčemu dobrému vyburcoval, abychom uhájili prostě nějaké hodnoty, kterých si vážíme a které jsou v ohrožení. Takže já jsem spíš takový člověk, který někdy jde hlava nehlava, třeba i proti zdi a moc nekouká na to, jestli mu to přinese něco dobrého, jestli to nějak potěší jeho rodinu a podobně. Naopak ty věci, které nějak zažívám, tak často je i moje rodina těžce snáší, takže já jsem takový trošku jako
v tomhle jinak postavený než někdo, kdo by viděl v nějaké kandidatuře do Evropského parlamentu nějaký zisk nebo něco takového. Samozřejmě, že když se do Evropského parlamentu dostanu, tak si naše strany sáhnou na nějaké peníze a to nebudu zastírat, že by nám jako našim politickým stranám velice pomohlo samozřejmě nějaké další existenci v dalších kampaních před dalšími volbami, takže to já samozřejmě, když se toto podaří, tak budu jenom rád, ale rozhodně to není moje osobní motivace, abych se tam uklidil a abych měl pak nějaký snad do konce života důchod, nějaký evropský zabezpečený, nebo jak to tam... Ano, to by si tam musel dostat minimálně dvakrát po dvě volební období Evropského parlamentu, aby si měl životní jakousi rentu v rámci Evropské unie. To znamená, že vy ty peníze, které byste získávali, potom byste využívali nikoli pro své vlastní osobní obohacení, ale nějakým způsobem pro jaksi maximalizaci toho potenciálu, který potom vlastenecká sféra může nabrat v případě, kdy se do Europarlamentu dostanete. No samozřejmě, protože když třeba kandiduješ do poslanecké sněmovny, tak musíš zaplatit kauce v každém kraji, což při 14 krajích a při kauci zhruba 20 tisíc stojí skoro 250 000, takže aby strana mohla kandidovat do poslanecké sněmovny, což bude za nějaké 2 roky, tak to znamená zaplatit na kauci, která je nevratná v případě teda, že strana nějak výrazně neuspěje, tak to znamená zaplatit 250 000, což je samozřejmě částka, na kterou normální strana našeho typu, protože za námi žádní kmotři nestojí, nedosáhne a my jsme tím samozřejmě limitováni a pak musíme třeba hledat nějaké koaliční strany, se kterými to jsme schopni dát dohromady a podobně. A nemůžeme tu politiku dělat v podstatě tak, jak bychom chtěli. Takže naopak ve chvíli, kdy zase budeme mít nějaké finanční možnosti a nebudeme muset řešit tady ty existenční záležitosti, existenční ve smyslu pro politickou stranu, existenční, že ta strana není schopna zaplatit vůbec i to, že by kandidovala ten poplatek za volby, tak pak samozřejmě budeme moci s nás oslovovat voliče v dalších typech voleb. Tvrdí Adam Bartoš, lídr kandidátky koalice Rozumní a národní demokracie, který byl hostem našeho speciálu Eurovolby z Ostra 2019 na Svobodném vysílači. Adame, my ti moc děkujeme, že jsi k nám přišel a budeme se těšit v případě, když se dostaneš, i když se nedostaneš do Europarlamentu. V obou dvou případech, že se tu opět setkáme u mikrofonu Svobodného vysílače znovu. Já děkuji Vítku za pozvání, děkuji všem, kteří vydrželi poslouchat až do konce. A ještě jednou zopakuju, protože já jsem tady několikrát řekl národní demokracie, tak aby nebyl zmatek, protože vím, že někdy lidé zkrátka hledají v těch volebních lístcích a když to tam úplně nevidí na první dobrou, tak jsou z toho třeba zmateni. Tak chci jenom zdůraznit, že letos nás najdete na těch volebních lístcích pod názvem Rozumní a národní demokracie plus nějaký dovětek, ale to Rozumní je na prvním místě, ta národní demokracie bude až druhá, takže já jsem tady několikrát zmínil národní demokracie, ale aby to lidi nemá to, tak znovu teď opakuju, že tam bude figurovat v tom názvu i Rozumní a že to Rozumní bude na prvním místě, takže nevím, jakou číslovku, jaké číslo nám vylusuje státní volební komise, ale podle názvu nás najdete takto. Takže děkuji ještě jednou za pozvání a díky, že jste poslouchali a budu rád, když nás podpoříte svým hlasem. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače v našem archivu svobodný-vysílač.cz, ale můžete zavídat rovnou i na náš YouTube kanál youtube.com/c/svobodnyvysielac-archiv, jedno slovo. A tady si můžete poslechnout naše pořady též a také je i sdílet na sociální sítě. Budeme velmi rádi, protože, jak Adam zmínil, existenční problémy v rámci politické strany znemožňují nějakým způsobem zacílit marketingový potenciál s přispěním mnoha peněz k tomu, aby národní demokracie oslovovala více a více voličů. Takže sdílení je naše jediná možnost, jakým způsobem oslovovat stejně smýšlející skupiny lidí, jako jsme právě my. To by bylo vše. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, přeju příjemný zbytek, ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a budu se příště s vámi opět těšit na slyšenou. Hezký večer. Hezký večer a dobrou noc.